Právě jsem na ostrově Gilimeno a chtěla bych vám ukázat, jakou tady mají záchranou stanici pro želvy. Tak se tam se mnou pojďte podívat. Kdybyste tuto záchrannou stanici na ostrově Gilimeno hledali, tak běžte v přístavu doleva a nemůžete ji minout. Najdete ji hnedka u pláže. A tady ji máme v celé své kráse. Asi jste si představili něco velikánského, ale je to jenom takováhle malinkatá bouda se 7 bazénky. Pojďte se podívat blíž a já vám vysvětlím, k čemu slouží taková záchranná stanice pro želvy. Tady pod těmi poklopy jsou želví vajíčka. Asi se ptáte, proč jsou tady a nejsou na pláži. No protože tady v Indonésii je spousta pytláků želvých vajíček. Pytláci mají na pláži vytipovaná místa, kde želvy kladou vajíčka. No a když tam želva vajíčka naklade, tak pytláci jim ty vajíčka vezmou a potom s nimi obchodují na černém trhu. Proto lidé z této záchranné stanice hlídají pláže a když vidí, že želva klade vajíčka, počkají, až je naklade a potom jí ty vajíčka vezmou a dají je sem do záchranné stanice pod poklop, kde je hlídají před pytláky. Když se malé želvičky vylíhnou, tak je odnesou sem do těch bazénků, kde je 4 měsíce přikrmují a počkají, až dorostou, naberou sílu, aby se potom lépe ubránili všem predátorům, kteří na ně čekají v moři. Na stěnách stanice si můžete přečíst všechno o karetě královské a také všechno o programech a projektech, které tato malá záchranná stanice pořádá. Tato záchranná stanice není financovaná indonéskou vládou ani žádnými jinými granty. Je pouze odkázaná na donation, to znamená na příspěvky od lidí, kteří si sem přijdou malé želvičky prohlédnout. Protože se mi tento projekt líbí, i já jsem se rozhodla ho podpořit a dávám do kasičky 100 000 indonéských rupí, což je na naše peníze asi 150 korun, ale na zdejší poměry je to velikánská částka. Jak jsem říkala na začátku videa, želvičky tu zůstávají 4 měsíce, potom se vypouští do moře. Tak co, jak se vám projekt líbí? Nezapomeňte, až budete na ostrově Gilimeno, tuhletu záchrannou stanici navštívit a podpořit ji. Děkuju, že si moje video dokoukal až do konce, budu ráda za komentář, za like a za odběr.